Takže dobrý večer, vážení seši. Ježišmarja, promiňte, to člověk dělá tréma. Chtěl jsem říct dobrý večer, vážení diváci, sešli jste se. Abychom zaspomínali na mého tátu, pana Jiří Vasala. Táta mě vždycky říkal, chlapče, z tebe něco bude, hlavně, aby to nesmrdilo. Já jsem se narodil 17. února roku 1962. V roce 1974 se narodil můj brácha Tomáš, toho zdravím tamhle nahoru na balkon. A bohužel tátová sestra, paní Dáša Žitková, ze zdravotních důvodů nemohla dneska přijít. Takže jí tímto zdravím. Asi si říkáte, proč mám na hlavě takovou bekovku. To mám z toho důvodu, abych zakryl bujnou štíci, kterou jsem zdědil po tátovi. Táta se věnil v roce 1960 na Silvestra a s mojí mámou paní Liškou Hasalovou byli spolu 62 let, což si myslím zaslouží poples. V roce 1998 jsme koupili chalupu v Kounově a táta to měl, to místo měl strašně rád. A když tam nefungovala hospoda, tak se naučil vařit. Věřte mi, vařil skvěle. Já teďka o tom tátu už nebudu víc mluvit, protože 2. května výjdou salonky s vyšším nesvíčí, který je dostání v různých obchodních centrech a i na internetu a tam se o tátu dozvíte víc. Při posledním rozloučení s tátou jsem symbolicky vybral jako poslední písničku Show Must Go On od skupiny Queen. A teď vám dám zároveň otázku, jestli víte, kde show vzniklo. Nebudu dlouho napínat, bylo to na Slovensku, ve městech Prešov a Trebišov. Nedávno jsem viděl film, který se jmenoval Belfast. Je to poměrně nový film a tam byl takový starý pán, který prostě opravoval věci sousedům, kteří přinesli cokoliv a nejenom zemřel. A byla tam prázdná dílna. A táta, když odešel, tak po něm zbyl doma prázdný psací stůl. Ale odkaz v podobě obou kapel, Aranží a Žáků, že je dál. Táta odešel do hudebního nebe a protože, jak jistě víte, muzikanti s oblibou vyrozumí zvuky, ať již líbé nebo méně líbé, tak toto nebe je oddělené od ostatního nebe zvuk těsnou přepážkou. A v tom nebi jsou různá oddělení. Je tam například dechovka, je od Korda, je tam Folka Kalte, tam bude určitě Vašek Souček a Babi Daněk. No a pak samozřejmě ten swing, no a tam je táta Honza Beneš, Mirek Mužíků. Ono to známky není vidět, ale mám to znáček takhle. Hokejového klubu Matfield HK. A protože jsem byl velký příznivec, tak jsem před první čtvrtfinále proti Dynamu Pardubice požádal tátu, aby se nahoře přimluvil, aby jsme aspoň jednou porazili. A ono se to stalo. No. Takže z mé strany to bude všechno, protože show must go on. Já vám teďka něco řeknu. Přijde kapelníka, řekne, že tenhle tu písničku ještě nemá kapela v repertoáru. Tak děkuju za pozornost.